Božena Němcová, babička. Část desátá. A už zase byly tu ostatky. A v neděli přijeli z města pěkné saně. Na koních rolničky, které na dvorku tak silně zazvonili, kdykoliv sebou koně pohnuli, že v rána zimní to navštivovatelka Proškovic záspí, rychle uletěla na jeřáb a kury i vrabci s velikým podívením na střežení se dívali, myslíce si asi. Pro pána krále, co pak to má být? Přijeli pro rodinu Proškovic, aby jeli na masopust ke kmotrovi stanickému do městečka. Babička ale nikdy nechtěla jeti. Říkala, co tam, nechte mne doma, já se mezi panstvo nehodím. Stanických byli hodní, vlídní lidé ale že tam byl hostinec. Přišlo rozlišných hostů i na kolik mil, a to nebyla společnost pro skromnou babičku. Když večer přijeli domů, vypravovali děti babičce, co měli dobrého, přinesli jí výsluhu, chválili hlučnou muziku, kterou slyšeli, a povídali, kdo tam všecko byl. A hádejte, koho jsme tam ještě viděli, pravil Jan. No, koho pak, babička na to. Kupce Vlacha, co k nám jezdí a co nám dává vždy fíky. Ale vy byste ho nepoznala. Nebyl tak špinavý, jako když k nám přijede. Ustrojen byl jako kníže pán a měl zlatý řeze, řetěz u hodinek. Čeho dost snadno tím plítvati, řekl babička. Ostatně, doložila, vy také nejdete mezi lidi v šatech, v nich se doma válíte to je dlužen člověk společnosti i sobě. Chodí ti si v čistém šatu, když to může být. Ale ten musí být bohatý, vidíte, mínili děti. Nevím, nebyla jsem v jeho druhle. Ale může být, umíť, on se dobře prodávat. Poslední den masopustu přišli ještě s velikým povikem maška. V čele sám masopust. Byl celý ověšen hrachovinou jako medvěd. V každém stavení utrhli z něho hospodyně kousek a schovali. Ten kousek hrachoviny z masopustu dávali husám do hnízd, když je nasazovali, aby prý dobře seděl. Pochoval se masopust a s ním konec učiněn zimním radovánkám. Babička zpívala u kolovrátku postní písně. Když děti k ní přisedly, povídali, povídávala jim o životu pána Krista a první posní neděli oblétla smutkový oj. Dny byly delší a slunce mocnější. Teplý vítr sežíral sníh na stráně. Slepice již zase vesele krákoraly po dvoře. Hospody někdy se sešly, mluvili o nasazování vajec, o setilnu. Hospodáři chystali pluhy a brány. Pan myslivec, když chtěl z protějšího lesa, přímo na staré bělidlo, Nemohl již přes řeku let pukal a pomalu se kus po kusu poroučel, jak pan otec říkal, když ráno k stavidlu dohlížet chodil a na záspí Proškovic chvilku u babičky postál. Přešla neděle černá, družebná, týchavná a pátou neděli smrtno. Zaradovali se děti. Dnes budem vynášet smrt? A děvčata dodali dneska je naše koleda. Babička udělala Adelce líto, na které schromáždila kolik dní výdům. Navěsila je na ně, navázala červených fáborů, aby veselé bylo. <těk> děvčata šly koledovat. Odpoledne se všech čecky děvčata schromáždili ve mlíně, kdež se už strojila smrt. Cílka udělala slaměný došek, každá z děvčat dala něco šatstva z něj, Čím byla mořena pěknější, tím větší chlouba, když byla ustrojena. Vzali ji dvě děvčata pod páždí, ostatní do páru seřadili se za nimi a lítami točíce zpívat. Smrt nesem ze vsi nové léto do vsy. Jdouce od mlína ke spla. Starší chasa šla opodál za nimi. Chlapci ale s posměšnými posunkami je obskakovali, chtíce mořeně strhnout čepec. Děvčata ji ale bránili. Přijdouce ke splavu, rychle smrt odstrojili a s velikým jásotem hodili došek do vody. Na to sebrali se chlapci s děvčaty a společně začali zpívat. Smrt plave po vodě, nové léto k nám jede s červenými vejci, žlutými mazanci. Na to zase děvčata začaly. Líto, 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 kde tak dlouho bylo? U studánky u vody milo ruce i nohy. Fiala růže kvésti nemůže, až jí pán Bůh zpomůže. A tu zase chlapci spustili. Svatý Petr z Říma pošli flaši vína, abychom se napili, pána Boha chválili. No, pojďte dále, koledníci, volala paní Prošková, poslouchajíc na záspích asum. Pojďte dále, víno vám nedáme, ale něco přece abyste se obveselili. Chasa vešla s domácími děvčaty do sednice a Krystla i ostatní šli za nimi, veselíce se a se s ním. Na květnou neděli ráno běžela barunka k řece natrhat kočiček. Oni vždy již kvetli, jak by věděli, že jich na ten den třeba, myslilo si děvče. Když šla s babičkou do kostela na hrubou, neslí jich každá hrst k svěceň. Na škaredou středu když dopředla babička svůj úkol a kolovrat vynášela na půdu, volá Adelka. Och je, už jde kolovrat na půdu, babička bude přijít na vřetánko, až dáli pámbů do zimy. Pak ho zase sneseme, povídala i babička. Na zelený čtvrtek viděli děti, že nebudou snídat nic jiného než jidášky s medem. Na starém bělíle nebylo včel, ale pan otec poslal vždy plást medu, když přehlížel. Pan otec byl včelař a měl mnoho úlů. Slíbil také proškové, až se mu podaří roj, že dostanou, poněvadž i najednou, nejednou slyšel od babičky, že by si ničeho nepřála ustavení než úl, že je veselo člověku, když vidí ty včeličky celý den lítat z úlu do úlu a pilně pracovat. Baronko, stávej! Slunce hned výjde, buděla babička na velký pátek ráno vnučku. Spolehoučka jí klepajíc na čel. Baruka měla lehké spaní, hned se probudila. A vidouc stát babičku u postele, vzpomněla, že byla prosila večer, aby ji zbudila k ranímu modlení. Vyskočila, přehodila přes se sukinku a šátek a šla s babičkou. Vorušu a bětku také zbudila. Děti necháme spát, ještě tomu nerozumějí. Budeme se modlit za ně, povídala. Jak dveře u síně zavrzly, hned se ozývala drůbež i dobytek a psi vyskočili z bud. Babička je vlídně odstrčila a ostatním pravila. Mějte jen strpení, až se pomodlíme. Když se byla barunka na babičin příkaz v struze umila, šli na stráň modlit se devět očenášů a zdrávasů, aby jim pán Bůh popřál po celý rok čistotu těla. Jak to byl obyčej, stará babička klekla, vroucně sepěla z ruce přes prsa, mírné oko její důvěrně obrátilo se k růžovým červánkům, které na východě zvěstovali příchod slun. Barunka klečela vedle ní čerstvá, růžová jako poupátko. Modlila i ona se, chvíli nábožně, ale pak se její jasné, veselé oči od východu točily po lese, po lukách a strání. Romutné vlny pomalu plynuly, unášejí se sebou vždy ještě kusy ledu a sní. V roklích a na strání se také ještě sní. Ale sem tam zazelenala se již tráva, rané chudobky vykvétaly, stromy a křoviny začínaly pučet, Příroda probouzela se k radostnému životu. Růžové červánky rozcházely se po obloze, ze záhor vystupovaly zlaté paprsky výše a výše, pozlazujíce vrcholky stromů, až pomalu slunce v celé své velebnosti se ukázalo a světlo svoje po celé stráni krásně rozlil. Protiší stráň byla ještě v polosvětle, za splavem padala mlha níže a níže a nad jejími vlnami bylo vidět na vrchu nad pilou klečet ženské pilařovic. Koukejte jen, babičko, jak krásně slunce vychází, povídala babru Barunka, všechna pohoroužena v podivu světla nebeské. Kýž bychom nyní klečeli na sněžce, sešli Boha v roucně vzývat, všude k tomu míston zem páně celá krásná řekla babička, udělavší kříž a vstanou se Jak se ohlédli, viděli nad sebou nejvýše na Viktorku, opřenou kučeraté vlasy od rozy zvlhlé, vyselí kolem tváří, šat měla podsuchaný, hrdlo odhalené, černé oči planouce divým ohněm upřeny byly k slunu. V ruce pak držela rozkvetlý již petrklý. Nezdálo se, že babičku vidí. Kde pak ta ubohá zase jen chodila, povídala stařenka útrpně. A hele, kde pak již našla Petr Klíč? Někde vrch lesa. Vždyť ona tam schodí každý kout. Já ji oň poprosím, řekl děvče. A již běželo na stráž. Tu se Viktorka ze svého zamyšlení probudila a rychle k odchodu se obrátila. Když ale barunka volala, prosím tě, Viktorko, dej mi ten kvítek zůstala stá. A zrakem k zemi obráceným podala jí Petr. Pak se ale už kubla a jak šipka letěla po stráně dolů. Barunka se běhla k babičce. Už dávno, co si nepřišla pro potravu, mínila babička. I včera, když jste byla v kostele, byla u nás maminka. Byla u nás a maminka jí dala bochník šleba a jedášky, pravila barunka. Teď bude za chudákovi lépe v létě. Ale Bůh ví, Ona jakoby neměla si celou zimu jen v lehkém šatu, bossa. Vždy pak krvavé stopy po ní zůstávaly na sněhu. A ona jakoby nic. Jak ráda by jí byla paní Myslicová, každý den teplého jídla dala dosita. Avšak nepřijíme ničeho, než kousek pečiva. Nešťastné stvoření? Ono jí snad zima není v té jeskince, babičko. Sice by někam šla, vždy jsme jí mnohokrát prosili, aby zůstala u nás. Pan myslivec povídal, že je v takových podzemních dírách v zimě teplo. A poněvadž Viktorka nikdy do vytopené sednice nepřijde, že zimu tak jako my necítí. To už pán Bůh tak řídí. On se sílá anděle strážce dítkám, aby střehli jich ode všeho zlého. A Viktorka je také ubové dítě, pravla babička, vcházejíc do staveň. Jindy zaznívalo klekání a poledne z Žernovského vrchu s výškou nad kaplicí. Ten den ale vyběhli Jan a Vilém s řechtačkami do sadu a řechtali, až vrabce ze střechy vyplašili. Odpoledne šla babička s dětmi do městečka k božímu hrobu. Stavili se pro paní mámu a mančín. Paní máma vždy vedla babičku do komory, a ukazovalo plnou vošatku barechných vajec koledníkům, ukazovala celou řadu mazanců a tučného beránka. Také podala dětem vždy ponětánce. Babičce však nikoli. Ona věděla, že stařenka od snídaně na zrný čtvrtek až do večeře po skříšení do úst nevezme. Ona sama také se na velký pátek postila. Ale přísný půst jako babička to říkala, že by nevydržela. Každý dle svého svědomí, milá paní mámo. Já myslím, má-li být půst, ať je půl. Pohlížejíc pak paní mámino umění a pochválíc, kde co, dokládala. My se zítra do pečení pustíme. Uchystáno je vše. Dnešní den, ať je obětován pouze modlitbě. A takový způsob byl v proškovi z domácnosti, neboť babičino slovo platil. Na bílou sobotu bylo ale na starém bělidle od česného jitra jako na Pražském mostě. V sednici, v kuchyni, ve dvoře, u pece, všude se potkávaly dělné ruce a ku kterékoliv z ženských se děti se svými záležitostmi obraceli, každá si naříkala, že neví, kde jí hlava stojí. I barunka měla tolik práce, že zapomněla jedno pro druhé. Za to bylo ale k večeru vstavení všecko všude v pořádku a babička s barunkou i matkou šli na vzkříše, Když pak v ozářeném, nábožnými naplněném chrámu zaznělo ze všech úslavné v této chvílectný vykupitel haleluja, tu se cítilo děvče uneseno mocným citem, prsa se jí dmula, pudilo jí to ven, ven do širé prostory, kdyby mohla dát průchodu nevýslovnému jásotu, který v duši hlaholil. Celý večer bylo jí neobyčejné milo a když jí dávala babička dobrou noc, vzala jí okolo krku a pustila se do pláče. Co je ti? Proč pláčeš? Ptala se babička. Nic mi není, babičko. V sobě mám radost, že musím plakat, odpovědělo děvče. A stařenka sehnula se políbila vnučku na čelo a pohladíce jí líce, neříkajíc ani svůj. Znalať dobře svoji paru. Na boží hod vzala babička k svěcení sebou do kostela mazanec, víno a vejce. Když to pak domů přinesla, rozkrájelo se svěcené. Každý z domácích dostal od obého pokousku a trochu vína. Drůbež a dobytek dostali zase od obojího jako na Vánoce aby byli byly doma příchylné a hojný užitek dávali, povídala babička. V pondělí byl ale na ženský zlý den. Byla dinovačka a koleda. Sotva byli proškovic ráno vstali a se ustrojili. Již ozývali se za dveřmi hlasy. Já jsem malý koledníček a tak dále a tak dále. A tu najednou zachlepal kdo si na dveř. Bětka šla otevřít ale opatrně otvírala. Mohli to být i chlapci, neboť jisto bylo, že žádný ze známých vyšlehání nedaroval. Byl to pan otec, nejranější ze všech. Přišel jako svatoušek. Přál šťastné a veselé hody. Pod kabátem měl ale schovanou vrbovou dinovačku a tu najednou s ušklíbnutím vytáhl a začal ženské šlehati. Dostali všechny, i hospodyně, Adelka, i babičku šlehl přes faldy, aby blechy neštípali, dodal se smíchem. A jako každý jiný koledník dostal také pan otec po vajíčku, po jablíčku. Co hoši, Jak vy jste koledovali? ptal se pan otec potom chlapcu. To jsou pěkní, jindy se jim nechce zlože. Dnes, ale sotva jsem vstala, už byli v sednici, aby mě vyšlehali žalovala barunka, ale pan otec i chlapci se jí vysmáli. Přišel i pan myslivec dolů dinovat. I Míla, i Tomeš, zkrátka, nebyl pokoj celý den. A děvčata, jak zhlédli chlapce, schovávali holá ramena pod zástě. Kapitola 13. Jara s kokem přibývala. Lidé pracovali již v polích. Nahoře na strání <kým> vyřívali se ještěrky a hadi, že se jich děti jdouce na podzámecký vrch fialky a konvalinky hledat vždy cinky lekly. Babička jim ale říkala, že se nemají co bát, že do svatého Jiří žádné zvíře není jedovaté a že se může vzít do ruky. Ale pak, když slunce už vysoko, pak je k nich jed, dokládala na louce za splavem rozkvítalo buličí oko. Prisky řík. na stráně modrly se podléšky a zlatově leskly se petrklíče. Děti sbírali mladá lupénka do palívky, kopřivy přinášeli housátkům a kdykoliv šla babička do chléva, slibovala stračce, že už jí co nejdříve půjde na pastvu. Stromy úprkem obalovaly se listem, komáři vesele hráli ve vzduchu Skřivánek vznášel se vysoko v povětří. Děti ho slyšeli, ale málo kdy malého zpěváčka viděli. Také žežulku poslouchali a, do, a, křičeli do lesa. Žežulko, pověs nám, jak dlouho budeme živí. Někdy zakukala, někdy se ale na ní Adelka zlobila, že nechce schválně zakukat. Chlapci učili Adelku otloukat vrbové píšťalky. Když Jipek jí nechtěla píšťalka pískat, dávali vinu, že nedobře při outloukání říkala. Vy holky neumíte ani pišťalku udělat, vysmíval se Jan. To není naše věc. Ty ale zase neuděláš takovýto klobouček, pravila barunka, ukazujíc bratrům klobouček z olšových listů, okrášlený chudobkami, který byla celý jehlinami přešpendlila. Hmm, tak to je kumšt prohodil hlavou, hlavou chlapec. Pro mne ne, ale jen pro tebe, smála se barunka, jdou zdělat ještě šaty ke kloboučku a tělo panenky z bezové duše. Jan ale položil proutek na kolena a povídá je Adelce. A teď poslouchej a dívej se, jak to budu dělat. A začíná je otloukat, říkal. Otloukej se, píšťaličko, nebudeš-li se otloukati, budu na tě žalovati, Kníže ti pánu a on ti dá ránu, až odletíš ke zlatému džbánu. Už, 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 vrazím do tě nůž, vrazím do tě kudličku, vyrazím ti dušičku, vrazím do tě zavíráček, budeš zpívat jako ptáček. Pišťalka byla odlučena, udělána a pěkně pískala. Vělem ale mínil, že dalece tak pěkně nepíská jako Václavova pasácká. Omrzelo ho dělat píšťalky. Udělal si z proutku vozík, přivřáhl se k němu a začal rejdit po louce. A psi samozřejmě za ní. <kly> Barunka, dávajíce še sestře udělanou panenku, povídala. Na, ale uč se to sama dělat kdo s tebou bude chtít rád, až začneme mi chodit do školy a budeš tu sama? Bude to babička? odpovědělo děvče. Stváří, v níž bylo vidět, že jí ta samota byla nemilá sice. Ale když jí babička zůstane, že jí zůstane všecko. To však kolem pan Mlinář. Podává je baron celý zpravil. Běžte s ním k mamince a řekněte, že prášek v městě a že mu ho na poště dali. To je o tatínka, já se li děti běžící dostavením. Paní Prošková čtla s radostnou tváří list, dočtouc zvěstovala všem, že přijede tatínek v polovice máje i s paní kněžnou. Kolikrát se to ještě vyspíme, ptala se Adelka. Asi čtyřicetkrát, řekla Barunka. Och je, to nebude ještě dlouho, mračilo se děvše. Víš co, radil Vilém, já si udělám 40 čárek na dveře a vždycky, když ráno vstanu, jednu smažu. No to udělej, uběhne ti čas lépe, smála se matka. Pan mlinář šel od splavu a stavil se. Tvář jeho byla starostlivá, nešklíbil se ani nemžoural. Pixel držel v ruce, ale netočil jí. Jen někdy dvěma prsty uhodil na výško. Víte-li, co nového, lidičky? pravil v cházej do sednici. Co se stalo? Tala se babička i paní jednohlasně. Vidouce, že pan otec není jako bývá. Máme tu horskou vodu. Bože, rač chránit, aby nebyla náhlá a zlá, pravila babička ulek. Bojím se toho, řekl mlinář. Měli jsme pokolik dní už pospolední větry, na to přišli deště v horách, jak mleči tamo odtud přišli, povídají. Prý jsou všecky potoky rozvodněné a s nich úprkem taje, letos to bude, myslím, nekalé. Já jdu nyní rychle domů a uklidíme všecky, hned všecko zlému hostu z cesty. Radil bych, aby se se také přihystali. Opatrnosti nikdy nezbývá. Odpoledne přijdu se podívat. Dávejte pozor na přibývání vody. Vy, ale malá čečetko, vůbec nechoďte k vodě, doložil pan otec, štíp na Adelku do tváří. Poté odešel ze stavení. Babička šla se podívat k splavu. Po stranách splavu byly hráze stavěné z dubových dřevců. Mezi nimiž vyrůstalo kapraň. Na stěnách hráze viděla babička, že vody přibylo. Nejnižší sazeničky kapradin byly již ve vodě. Kusy dřev, drnu a ratolesti stromů unášel špinavý proud řeky přes splav. Starostlivě vrátila se babička do. Když šly kry, stalo se mnohdy, že se nastavěli u splavu a proud řeky s truhou se žena stavení zatopil. Vždy býval strach, když začala let pukati. Mlinářtí chodívali ustavičně na stráži, aby se kde možná nebezpečí předešlo roztrhováním krů stavících se v hory. Ale proti horské povodni nebylo úbrany. Jako na divém koni přihnala se z hor. Vzala na cestě vše s sebou, co se jí v cestu stavilo. Roztrhala hráz a břehy, vyvrátila stromy i stavení, a to vše v takovém kvapu, že se lidé ani spamatovat nemohli. Proto také babička, zkušená toho, jak domů přišla, hned radila, aby se děli přípravy k odklizení věcí ze sednic na hůru, což se také hned dělo. Mezitím přišel pan myslivec, který jída z lesa okolo pily, byli slyšel, že přichází velká voda a stoupání řeky také pozoroval. Ty děti by vám jen překážely. A když by zle přišlo, co s nimi, já je vezmu sebou nahoru, pravil a hospodyně byli jeho nabídnutí rád. Odnášelo se, uklízelo, drůbež se odstěhovala na stráň, stračka se odvedla k myslivcům. A vyjdete nyní za dětmi, aby ta paní neměla vše na starosti, pravila babička dceři. A pětce, když bylo vše uspořádá. Já tu Voršou zůstanu. Přijde-li voda do stavení, vylezeme na hůru. A tak zle snad dá pán Bůh nebude, aby nás vzala i se stavením. Není sem tak spádno jako ke mlínu. Ti chudáci jsou hůře na tom. Paní Prošková nechtěla dlouho přivoliti, aby tam matka zůstala. Ale když si říci nedala, musela jít. Aby vám psi nezaběhli, upozornila odcházejíc ze stavení. Neboj se o to, Ti věří dobře, kde ochrany hledat. Ti se nás ne, nespustí. A v skutku také chodil sultán i tyrl v patách za babičkou a když si sedla k vřetánkem k oknu, z něhož bylo vidět na řeku, lehli k jejím nohou. Vorša, zvyklá jsouc na ústavišné šukání, mytí a smejčení, dala se do poklízení prázdných chlívků, aby něco dělala nepomyslíc, že za hodinu snad vodou a bánem naplněný. Smrklo se. Vody víc a více přibývalo. Sotva již korytost struhy postačovalo. Louka za splavem byla již pod vodou. A kde tomu vrbový nepřekáželo, viděla babička z okna, ačkoliv stavení nízko leželo a břeh řeky vysoký byl, kolísání se vln. Odložila vřetánku, sepěla ruce, a začala se modlit. Vorša přišla také do sednice. <kly> voda hučí, až je člověku ousko poslouchat. Zvěř, jako by cítila, že se něco bude díti, je schována, ani vrabce není vidět, povídala, oprašujíc u oken lavici. V tom se ozval končký dusot. Po silnici od splavu pádil jezdec. Ustavení zarazil a křikna, chraňte se, lidé, voda jde! pádil jedním cvalem podél břehu ke mlínu a ode mlínu k městečku. Pámu s námi, nahoře je zle. Poslali věžbu, pravila babička zblednout. Než ale přece Vorše domlouvala, aby se nebála. Šla ještě jednou podívat se, zdali vše v bezpečí a voda se ještě nevylívá. Zasihla u řeky pana otce. Měl vysoké boty nad kolena, a ukazoval babičce, že již z řeky se vylívá i ze struhy. Přišel také Míla a Kudrna, nabídnout se babice k pomůcce. By sama v zůstat nemusela. Babička ale poslala Kudrnu domů. Vy máte děti. Kdyby pán Bůh dopustil neštěstí, dělala bych si z toho svědomí. Máli kdo s námi zůstat, ať zůstane Jakub. Jemu se to lépe přísluší. A v hospodě ho nepotřebujou, není tam strachu. Leda by jim voda do chlíva se dostala. Rozešli se. Do půlnoci bylo již stavení obklopeno vodou. Po žernovské stráni chodili lidé se světly. Pan myslivec přišel také k stavení na stráň a věda, že babička sotva spát bude, volal a výzdal. Chtěl se dovědět, jak je. Jakub se mu ozval z okna ze sednice, že bdí, aby se paní Brošková o matku nestarala. Načež pan myslivec co nešel. Ráno bylo vidět teprv, že je celé údolí jedno jezero. V sednici museli chodit již poprkne a míla stíží jen se dostal na straně drůbeži. Dů, Voda se takovou prudkostí hnala přes cestu, že mu div nohy nepodrazila. Mezi dnem přišli se všichni z myslivny podívat dolů. Děti, vydouce stavení ve vodě, a babičku chodit v sednici po prknech, pustili se na stráni do takového pláče a křiku, že sotva k upokojení byl. Psi se dívali z vikýře a když na ně Jan volal, štěkali a vyli a rádi by byli dolů skočili, kdyby je byl Míla nedržel. Kudna přišel, vypravoval, jaká spousta dál dole. Ve žlici, že vzala voda dvě stavení, v jednom, že byla stará žena, která nechtíc poslechnout, volání posla, aby se vystěhovala, otálela, až bylo pozdě. Mosty, lávky, stromy, že voda bere, zkrátka vše, co jí v cestě leží. Ve mlíně, že jsou v hořejších sednicích, když se přišla podívat, mohla-li by zatopeným přinést něco teplého k jídlu. Ale nebylo možná a když smělý měla přece k ní přebrodit se snažil, s nám sama ho prosila, aby zůstal, kde je. Dva dny trval ten strach. Třetí den teprve začala voda opadávat. Jak se divili děti, když se z myslivny vrátili. Zahrádka byla zaplavena. V sadě bylo vysoko nánosu, místami hluboké výmoly, vrby a olše byly do polovice obaleny bánem. Lávka strhaná, chlívky podemleté, příboudy Odnesen. Chlapci šli s Adelkou podívat se zastavení. Měli tam sazené stromky, které si byli před rokem z lesa přinesli a jež babička jim zasadila. Břízí děvčatům, jedle chlapců. Stáli tam beze škody. Pod ruškou byli si vystavili malinkou chaloupu, udělali u ní zahrádku a plot. Stružku a na které se točily, když pršelo, a stroužky se vodou naplň. Byla tam i pícka, do níž dávala Adelka koláče a buchty z hlíny uplácané. Po celé té malé živnosti však nebylo ani památky. Dětiny, smála se babička slyšíc, jak toho litují. Jak by mohla obstát vaše hračka před proudem rozkaceného živlu, který stověké stromy a pevné domy vyvracel? Za krátký čas Vysušilo, vysušilo slunce pole, luka i cest. Vítr roznesl nánosy, tráva svěžejí ještě se zazelenala, škoda se všecka napravila a málo zůstalo památek z houbné povodně. Jen lidé si o ní dlouho povídali. Vlaštovičky zase přilítly a děti s radostí je vítali. Těšili se již, že brzičko přijede pan Bajer a po něm otec, že přijede byl večer Filiko, Filipo Jakobsky. Babička, když byla tříkrálovou křídou na všechny dveře, zvenku ustavení, uchlívu a kurníku tři kříže udělala, šla s dětmi na zámecký holý Chlapci nesli na ramenou stará košťata. Na vrchu byla již krystla, míla, všecka chasa ze dvora, zemlína a také manšinka, Václav Kudrnův z bratry pomáhal Mílovi smolit košťata a ostatní rovnali do hranice dřeva a chvoj k pálení o Noc byla krásná. Teplý větřík venil zelenou osivu a roznášel vůni květin z parku a z kvetoucího sadu po celém vrch. Z lesa ozývalo se houkání sovy. Na vysokém topole u silnice štěbetal kos, a z křoví v parku zanášely se líbezné zvuky slavíkovy písně až nahoru. Tu najednou vyšlehl plamen na žlidském kopci. Okamžení na to na, Ž na Žernovském vrchu. A po stráních začaly se míhat a skákat plameny větší, menší. A dále na vrchách náchodských, novoměstských splanuli ohně. Tancovali se, Také míla rozžal smolou napuštěné koště Hodě ho do hranice, která v malé chvíli vzplanula. Chasa začala výskat. Každý uchvátil na svolené koště, zapálil a jak vysoko mohl, do povětří vemrštil, křiče, leď, črodějnice, leď. Pak se řadili se a začali s hořícími pochodněmi tance provádět. Děvčata však drží se, za ruce a zpívajíce, točili se kolem hořící hranice, když spadovala, rozázali oheň a začali přesně skákat, jak která daleko mohla. Dívejte se, táhle stará čarodějnice musí vyletět nejvýše, zvolal Míla a popad pometlo, tak prudce jim vyhodil, že v letu až zafičelo, vysoko vyletělo a skoro k zelenému osení zaletělo, kde stáli divá. Ta prská, smála se chasa, běžíc pro praskající naspolené pometlo. Chlapci tleskali pochvalu. Také ze Žernovského i Žlického vrchu ozýval se výskot, smích a zpěv okolo rudého ohně. Kmitali se v divém kolování postavy jako fantastické. Chvíli po chvíli z jejich středu díblí, kdo ví, že vyletěl, zatřásl v povětří ohnivou palicí, až tisíce jiské zpršelo a zase dolů padal při jásotu lidstva. Hele, ta vysoko letěla, zvolala mančinka, ukazujíc prstem na žernovský vrch. Jedna z ženy ale ruku dolů stáhla, napomínajíc, aby neukazovala na čarodějnice, že by jí mohla pustit některá střelu do prstu. Bylo již pozdě když se vracela babička s dětmi domů. Babičko, neslyšíte nic? šeptala baronka, zastaví z babičku uprostřed kvetoucího sadu blíže stavení. Jakoby něco šumělo. Nic to není. Větřík zahrává listím, odpověděla stařenka doložíc. Ten větřík dobře dělá. Proč dobře? Protože stromy k sobě sklá. Říká se, když stromy se v květu se líbají a objímají, že bude hojná. <kly> oh, babičko, to je škoda. Teď, když začnou třešně, jahody, když to bude veselo, musíme sedět celý den ve škole. Smutně řekl Jan. To jinak nejde, hochu. Vždyť doma nemůžeš být ani vždy hrát. Nyní vám nastanou jiné starosti a i jiné radosti. I já ráda budu chodit do školy, pravila barunka. Jen po vás, babičko, se mi bude stískat, že celý den vidět se nebudeme. I mně budete chybět, milé děti. Ale což je to všecko platno? Stromek kvete, dítě roste, odkvétá strom, ovoce odpadne, odroste dítě, rodičům odběhne. Tak to Bůh chce. Dokud je strom zdráv, dává užit. Když pak uschne, porazí ho, dají na oheň. Boží oheň ho stráví, popolem zmrví se zem, na níž vyrůstají zase jiné stromy. Také babička vaše úkol svůj dopřede a uložíte ji k věčnému spánku. Polohlasně dodala staře. V křoví u zahrádky začal zpívat slavík. Děti říkali, že to je její slavíček poněvadž každý rok do u zahrádky přiletěl a hnízdo si tam stavěl. Od splavu zaznívala smutná melodie u kalébavky Viktorči. Děti chtěli ještě zůstat venku. Babička ale nutila domů. Víte, že zejtra už nastane škola a čas nevstávání. Pojďte spat. ať se matka nehněv pravila pobízejíc jednoho po druhém přes právě. Ráno při snídání kázala matka dětem výmouc Adelku, která ještě spala, jak se mají učit, pana učitele poslouchat, na cestě, jak mají slušně se chovat, dávala jim samé dobré naučení, až bylo dětem do pláče. Babička chystala jim potravu. Tu máte každý svoji porci, pravila kladouc na stůl tři velikánské krajice. A tu máte každý kudličku, co jsem vám schovávala. Vidíš, Jeničku, ty bys jí byl dávno ztratil a nyní neměl bys čím chleba ukrojit, řekla, vytahují z kapsáře tři kudličky s červenými střenkami. Pak udělala do každého krajice jamku, nadspala do ní másla, přikryla ji vydlábnutou střídou a položila jeden krajíc do rohoživé mošínky barunce a druhé dva do kožených kabelí chlap. K chlebu přidala ještě ale sušeného ovoce. Nasnídavše se, Vydali se děti na cestu. Jděte tedy s Kristem pánem a nezapomeňte, co jsem vám řekla, napomínala matka, děti ještě napravit. Děti líbali matce ruku a oči se jim zali. Babička nedávala jim s Bohem. Ona je vyprovázela přes sad. A sultán s tyrlem běželi též sebou. Poslechněte, chlapci, poslechněte barunku, když vás napomene. Ona je starší z vás, kázala babička. Nevyvádějte na cestě žádné takové skotáctví, až byste si ublížili. Ve škole neseďte nadarmo. Si se toho budete jednou litovat. Každého slušně pozdravte, vozům a konům se vyhněte. A ty, Vilímku, neobjímej kde kterého psa, některý je zlý a sobitě. A neleste k vodě a užáti nepijte, kdy jeníků nesně chléb před časem a pak na ostatních nemáme a nyní jděte s pánem Bohem. Na večír vám přijdeme s Adelkou naproti. <kly> Ale babičko, nezapomeňte nechat nám oběda ode všeho, co budete mít, prosil Jan. Jdi ty bloudku, bodej bychom zapomněli, usmála se babička. Pak poženala děti křížkem a již chtěli jít, tu ještě vzpomněla na něco. Kdyby měla přijít bouřka, myslím ale, že nepřijde, tedy nebojte se, jděte tiše svou cestou, modlete se, ale nestavte se pod strom, neboť do stromů rád hrom bije. Rozumíte? Rozumíme, babičko. Tatínek nám to také jednou povídal. No, tedy už jděte s pánem Bohem a vizíte panu učiteli pozdravení. Na to se babička rychle obrátila aby neviděli děti slze, které se jí mimovolně do očí draly. Psi obskakovali děti velikými skoky, myslíce, že půjdou sebou na procházku. Ale Jan pověděl jim, kam jde a žena je naspět. Na babičino zavolání vrátili se k ní, ale oba se ohlídli několikrát. Jestli je přece jen některý nezavolá, také babička se ohlížela. A teprve, když viděla, že tě děti už za mostek zacházejí, kdy na ně mančinka již čekala, kráčela bez přítrže domů. Byla celý den jaksi zamišlená. Chodila postavení, jak by někoho hledal. Sotva kukačka v sednici odkukala čtvrtou hodinu, vzala vřetánko pod paží a pravila Adelce: Pojď, děvečko, půjdeme těm školáčkům naproti, počkáme na ně u mlína. Šli.